Vítám vás u nové videa u Let's Play z Hearthstoneu. Je to moje video, je to můj první Let's Play z Hearthstoneu, takže se nedivte, že budu taková lama, moc to neumím. Tak a teď jsme tady teda, jsem už začala, protože mě by se to pak sekalo, hraju za mage, tak musím se rychle vybrat. To nechám. Já hraju za mage, protože já podstatně za nikoho jiného skoro vůbec nehraju, takže asi tak. A nedívte se, že jsem taková, ne, já jsem blbá. Fajn, no. Dobrý. Já to vlastně moc ani moc neumím, takže asi tak. Hraju to teprve chvilku. Jsem to spíš hrála jenom s kámošem, takže tak. Prostě jsem lama, no. Takže se nedivte, ale prostě jsem to chtěla prostě natočit, budu chtít natáčet prostě nějaký let's playe, tak jsem zkusila natočit Hearthstone, doufám, že se vám to bude líbit. A tak, no. Já už jsem to jednou natáčela, ale já jsem neměla zapnutý zvuk, takže jsem tam vůbec nemluvila, takže bezva. On má nějaký jiný skin na ty kartičky, nebo se mi to zdá. Jinak bych chtěla natáčet i jiný let's play, třeba z jiných her, tak když tak napište do komentářů dolů, z jaký hry byste chtěli. Jako hraje bezva. Tak hraj. Já jsem nezapl nahrávání, takže lepší ještě. Teda ne nahrávání stopky, takže nevím, jak dlouho nahráváme, ale to je jedno. Podstatně, když to bude rychlá hra, tak si dám ještě pak jednu hru, když to bude dlouhá hra, tak bude jen jedna hra. Co mi dáš? Dobrý, no. No tak já myslím, no ještě to nemusím mít jako prohraný. No. Tam to. Nakraj. Promiňte, mě se už teď mám, takže... A kolik to je? Co to bude hodit? Ach jo. To mám pak zkusím vystřihnout. Takže tak. A jdeme do něj.
hraj, kámo. Teda mě, ne, on si dal životy nebo ne, poškození? Ne. No. Bez mě. Fajn, no. A prohrám. Spovíte, jaká jsem mama. No a já myslím, že to dnešek bylo všechno. Bylo to takový krátký video, takový upozornění, že budu natáčet prostě let's play. A napište toho do komentářů, z čeho bych mohla natáčet. No a doufám, že se vám video líbilo. Ještě zanechte like, po případě odběr. A příště zas čau.